No a dneska, když to řeknu, jak jsi vlastně spolumajitelem, jak se vlastně z člověka, který přijde na pohovor, stane spolumajitel? Byla to rychlá cesta poměrně, a možná netradiční, nebo určitě netradiční asi na advokaci, ale hned vlastně v roce 2020, tak kolegyně, která iLegal vedla, tak vlastně se rozhodla víc jít na volnou nohu, nebo jako na víc ten model toho freelancer nebo toho podnikání, a protože jak ta kancelář rostla, tak už vlastně člověk jako víc začínal být manažerem než tím advokátem a nebylo tolik času, tak jsme se dohodli na to, že já ten iLegal převezmu a takhle jsme vlastně začínali v roce 2020 nějakou druhou fázi té firmy. Bylo to skvělý, protože jsme se dohodli, já jsem to přebíral 1. března a 15. března jsme šli domů s covidem a přišla tato zábava, takže jsem jako musel hned řešit pevný chvilky.